Tak jsme tak v půlce. U Manky Templu tady spínká opička Veru. Počkej chvilečku. Manky Templu a opičky. Opička no, jsem nadšená. Mě taky nadšená ta opička. Zlatý, no. Nebuď ošklivá, Veru, je krásná. Myslím, že tam ty to. Ty hora. Tak. Tady ty schody ještě zvládneme a snad už tam budem. Jako bychom toho neměli dost, veď? No. Už tam byly zuby. No, jsem přijela na dovolenou se odpočinout. To je dovolená tohle, veď? Pořád tady někam do schodů lézt. Nějaký orangután, opravdu. Je zase dovolená tohle, je fakt. Je to dovolená. No, člověk se ani neodpočine. Pořád tady někde lítá. Já se úplně nevyspala. To je pěkný, neříkám. Tak vzhůru do toho, už se nemůžu dočkat. No jo, jak si štráduje. Aby tam náhodou nebyla první. Takže mi to hned vyběhla. Já na to počkám až na konci. Konopnice jedna bláznivá.